Moravském Berouně, kde to dneska vypadá ale velmi pěkně. A nemyslím jenom počasí, myslím samozřejmě i vaše krásné náměstí, které bylo, jak se říká moderně, revitalizováno. A myslím si, že ať už jste místní, anebo jste kousek odsud, nebo občas si vám projíždíte tak jako já, tak jste si tyhle změny museli všimnout. A právě proto, i nejen proto se tady dneska odpoledne setkáváme, a věřím, že nejen počasí vydrží, ale hlavně si přeju a věřím, abyste se dneska odpoledne dobře bavili, abyste měli hezký, příjemný sobotní den. Takže já vás všechny srdečně vítám na dnešním odpoledním pokračování naší slavnosti, kdy jsme otevírali dvě významné investiční akce, jako byla revitalizace náměstí a rekonstrukce výchovně vzdělávacího centra. A protože jsme na takzvané horní části náměstí, tak mi dovolte, abych vás seznámil s tím prvkem, na kterém jednak sedí děcka a které nám nahrazuje naši zlikvidovanou benzinovou čerpací stanici. Je to kašna, která obsahuje 6 prvků, jejím autorem je pan Lubomír Dostál, který bydlí v horní Loděnici a jednotlivé prvky znázorní 6 fází dopadu kapky na vodní hladinu. Popřeji vám veselou zábavu při dnešním odpoledním programu a dnešní odpolední program od 14 hodin je věnován nejmenším a trošku starším dětem. Popřeji vám pěknou zábavu, ať nám dnešní den vyjde aspoň do té 12. hodiny bez deště. Thank you.
děkujeme pěkně za potles. Děkujeme za sympatii našemu souboru. Žene klobouk, zahnal ho do hojiští. Starý a černý klobouk, kde pak je ta hlava, která klobouk nosila. Byla černá či plavá, komu asi patřila. Stop!